Ahoj, děti, pojďme se dnes pustit do strany 44, je nadepsaná C14 a my začneme prvním cvičením. Pane, tady je zadání, tak zkusíme společně. Dobře, prohlížej a spoj body od 0 do 20 podle pravítka. Takže podle pravítka mám spojovat body od 0 do 20. Co to je ten bod? Tohle je číslo, tyhle tečky, to jsou ty body. Tak, ale pravítko, takže to si musím nejdříve vzít, tady mám pravítko a jdu spojovat od 0 do 20. Takže od 0, potom je jednička, 2, 3, 4, 5 a tak dále. Tak, k bodu přiložím pravítko, teď ho musím narovnat tak, aby. Propojen byl bod 0 a 1. Vezmu si ořezanou tušku a ty body spojím. Tak, propojil jsem bod 0 s bodem 1 a budu pokračovat od bodu 1 do bodu 2. Tak to si narovnám tady od dvojky, takhle. Tak, a nyní propojím. A můžu toho využít od dvojky ke trojce, od bodu 2 k bodu 3. Tak, a teďka asi přesunu k bodu čtyři, protože tam budeme pokračovat od bodu 3. Nasměruju, přidržím. Tak, narysuji čáru přímou čáru a teďka od bodu 4 k bodu 5. Tak tohle byla ukázka, jak budete pracovat s pravítkem. No a dál tady si už pomohu od pětky k šestce, od šestky k sedmičce, od sedmičky k osmičce, od osmičky k devíce, nebo spíš od bodu. Od bodu 9 k bodu 10 a 11 a 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. No a aby tohle sluníčko bylo dokonalé, tak to tady ještě takhle propojte k té nule. Podíváme se na řešení. Jasný, takhle má vypadat sluníčko, které vytvoříte spojením bodů od 0 do 20. Držím vám palce, s pravítkem to není žádná legrace.